Takže čau, vítám vás z dnešního videa. Dneska tady pro vás mám 25 faktů o mně. První fakt je, že jsem prvačka. Druhý fakt o mně je, nesnáším kluky, kterým vadí, jak holka vypadá přirozeně. Je mi 10. Mám kluka. Máme dementního psa. A miluju koně. Miluju králíky. Strašně moc mám ráda šneky. A mám doma šneka, mám tam prostě plno zvířat. 11. fakt o mně. Narodila jsem se, teďka začnu ty osobní, ty fakty. Narodila jsem se přesně 23.8.2007, to znamená 23. srpna 2007. A někdo další je, koupu se každý den. Moje křestní jméno je Silva Smetalová. Bydlím v Hinkově. Moje mámka se jmenuje Marcela Smetalová, můj teďka Jiří Smetal. Počkat, kolika teď je to vlastně fakt? Myslím, že je 17. Jo. Strašně moc nemám ráda papriku. Nesnáším brokolici. Nesnáším, když mě rodiče nebo někdo křičí. Mám pokojíček sama pro sebe. Skoro celý den, když přijdu ze školy, tak prostě s ním tabletu u počítače nebo u telefonu. 22. fakt je, že ještě doteď si strašně moc ráda hraju s křičkem. Nevím teda proč. A tak. 23. fakt o mně. Miluju koně. 24. fakt o mně. Každé prázdniny jezdím na tábor do Rádkové Lhoty. Vy budete mít v popisku. 25. fakt o mně je, že strašně ráda sleduju televizi. Takže toto bylo teda 25 faktů o mně. Snad se vám tohle video líbilo. A pokud se ti video líbilo, dej mi like. Pokud se ti video nelíbilo, dej mi dislike. Pokud se ti video hodně líbilo, můžeš mi dát like plus odběr na můj kanál. Samozřejmě můžeš pak kliknout ten zvoneček. To je nová výmožnost od YouTube. A zdarec palec u dalšího videa.